Jsme měli, ono stačí přesvědčit většinou, ono většinou stačí přesvědčit Syra jak Arimo. Ale ne. Ježiš, Dungeon Tower jsme si... Ty vole, tohle to znamená nejvíc chillový, tak to nevadí. Na tohle jsem si věřil dopřímně, jakože našemu týmu, to je škoda. A tak to je takový pohodový, že? Jako jo, a tady to je hlavně o komunikaci a to je jediné, co nám půjde, takže... Takže tady jsem... Myslíš, že nám to půjde? Tak snad, ne? Vypadli jsme lidi, hráči hned v prvním kole. Jo, to je to, jak musíme hledat ty zlata, že? Jo. No, zlata, klíče a tak dále, no. Yes. Je to úplně celé předělané, takže... Lagí. Takže tak. Chceme to hantit na bossa, nebo? Nevím, jestli tady ten boss je. Tak, teď půjdem tady boty, kdyby někdo pak chtěl. Máte taky lag, nebo ne? Jde sbírat. Nejde sbírat, nejde no, ani sbírat, těžit. No. Já to nejde, už napsal hodně lidí, ale já to napíšu, nejde sbírat. Okej. Okay. Ale nevím, jaký se tam píše, jestli se nebo z... To já taky ne, proto jsem napsal nejde. Tak sebrat, ne? A jo. A už to jde, už to jde. Ne, nejde. Já jsem to sebral. Ale reklámka mi tam skočila, to je dobrý znamení. Já tam nedoskočím hoši na ten klíč. To bude lepší, když to půjdete vy. Já jsem hrozně jelový. Já tam půjdu. A ber ze zdí ty, ber coiny ze zdí. Jo. Mně nejde o ta coina stejně tamhle. Ale tam musíš skočit na to. Aha. Běž zkusit ze zdí zatím brát, já to zkusím skočit. Počkej, dobrý. Jo, máš to? Nice, tak to je paráda, to je paráda, to je paráda. Yes. Já zkusím ještě tam, nedoskočím. Dobrý, jdu zkusit. Tam klíč, odstám. Jo, mám klíč, mám klíč, mám dva, jdeme. Dobrý, dávám. Ty tady jsou ještě coiny nahoře. Jo, já to vidím, já to vidím. Já jsem tam na jedny taky nedoskočil. Tam, jestli tak můžeš jít naproti, já jdu když tak dál. Jo, jo, já půjdu s tím rovnou. Má meč, Heizel, dej mu jí. Má jdu tam. Já jdu pro coiny. Ten, server. Já půjdu rovnou dál. Yes, já tady vybírám bednu ještě. Půjdu zelenou, jo, máte zelenou. Máte všichni meč? Máme. Okay. Já jdu modrou. Jdu zelenou, jdu zelenou. Kdybyste potřebovali pomoct, tak řekněte, když tak pomůžeme si nějak. A můžete ničit clay bloky, když tak krumpáčem. Já jsem puzzle, ty vole. Spříklad, kdybych hrál Lego hry. Yes, Lego hry jsou skvělý. Souhlas. Ale já v parkouru moc ne, jak to vypadá. Tak já jdu žlutou teda, jo. Yes. Co o tom hrozně, hrozně dobře si myslím, snad, prosím. Já to doufám. Však si to prostě užijem, bude to paráda. Tak. Mám jeden klíč, když tak. Už mám jeden klíč, takže myslím si, že poslední úplně nebudeme. Takhle tam málo jídla se dívám. Jo. To je trošku nepříjemné. Já jsem docela zmatený, ale... Já částečně, ale budu mít druhý klíč za chvilku. Budu mít za chvilku druhý klíč. Yes. To je nějaký puzzle a ten puzzle je docela jednoduchý, takže... Se na to docela věřím, abych řekl pravdu. Yes, tady jsou dokonce coiny. Tak pojďte někdo ten, mohl se si to pamatuju třeba z minula, ten modrý puzzle. Já vůbec nevím, modrý puzzle, oni jsou úplně jiné, ale aha. Můžu zkusit, hele, já tady vezmu jenom jeden klíč. Tak mám dva klíče a můžu jít klidně pomoct, já akorát tady vezmu ještě coiny. Já tady mám parkour akorát. Sakra. No já a parkour nejsme kamarádi, se dívám. No já taky ne, a teďkon ty o tej obskakování nějaký. Jo, jinak update je, že na každém patře jsou mini safey, které otevřete pátým klíčem, který je tady navíc, takže kdybyste měli klíč navíc, tak rozhodně hlaste a půjdem to otevřít. Teď mám jeden klíč a vracím se. Yes, já jsem se málem zabil, ale teda jako. Yes. To nic není. Pozdík hotovej. Mám klíč. Já taky běžím s jedním, dávám ho rovnou do dveří.
Já tady vezmu poslední secret místo, co jsem našel, a dojdu taky, ať tam dáme ten poslední, ať tam dáme ty poslední klíče, jo? Yes. Ale ne, skeleton. Mám zabil. Dobrý, žiju. Žiju. Beru věci z česty a jdu, mám to. Yes, já mám když tak zlatý jablko. Jo, to já taky, ale nechci ho vypotřebovat jen tak teďka. Já čekám u dveří, no. Yes, já beru poslední coiny tady a jdu. Já si zdržuju to moc dlouho, už jdu. Jo, naštěstí svítíte. Byli jsme všude, já právě nevím. Snad jo, já u sebe jsem to prošel tu žlutou, nebo měla by být prošel. Jo, dobrý, já mám si asi, že jsem byl všude. Já mám dva klíče, akorát jsem levej na parkour, borci. Provuju, nejde nic. No tak tady to není ještě parkour mapa, že? To bude. Jo. Nesu. Máme všechny klíče? Já myslím, že jo. Tak se můžem vrátit, já možná vím, kde vím tom. Tak, kdo jde kam? Jdu červenou s křížem, jo? Co červenou s křížem? Já jdu žlutou. Já jdu modrou. Jsem to dopadne líp už. Mám už nějaké i ty stejky, takže paráda. Jo, tak já tady mám lávu. Ježíš, já tady mám lávovej ten. Když si dám zlatý jabko, to dává resist, ne? To dává healing, kram. Škoda. Já myslím, že to dává absorption. I resist, částečný. Ne, ne. Fakt, okej. Okay. No absorption máš, ne? Jo, absorption máš pravdu, ano, ano. Máš pravdu, to musí být enchantované. To poměl bych málo. Dobrý. Tak ten jsem prošel. Kámo ty, oni mají hrozně daleko hitboxy. Yes. Aha, dobře. Já mě tady mučí parkour, ale zatím na tom jsem coinově ne vůbec špatně. Tohle to asi asi. Pardonajit, macha. Já nevidím. Já, díky. No to je parkour, já hračat, jsem... Musím hračovat, ale ten, kdo tvořil tu mapu, tak by si zasloužil proplesk za to, že tady dal na parkour skeletonu. Mám klíč. Nice. Já mám taky jeden. Kdybyste, až budete mít další dva, tak řekněte, ať to půjdem doplnit rovnou. Bych šel hlavně pro ten hlavní safe, co je na tom, na konci, a pak bychom se ještě vrátili a doplnili vždycky ten pátý klíč, co tady je navíc, do těch mini safeů, co tady někde jsou. Nově. Že to si myslím, že co dobrá strategie. Tady už asi nic není. Já vidím klíč, ale ještě jsem se k němu nedostal, jakoby. OK. Já musím zjistit, jak se k němu dostat. Dobrý začátek je, že máš aspoň ponětí, kde je, to je. To je víc než dobré. Jo, tak já se tam musím dostat někudy spodem, ty kokos. Já třeba nevím, kde klíč je, ale snažím se k němu dostat. To je dobrý. Takže nečekaně to nefunguje, ale... Ale snaha je. Snaha se mně přijde, že mají ty zombici hrozný hitboxy, jakože... Že ti dají ránu, i když jsou daleko od tebe, prostě. Jo. No, k tomu jsou hitboxy, ale... Nebo teda, že já mám oproti ním. Jo, ok. Taky si mám problém dneska, jak. Dobrý, mám klíč. Jo. A kolik máš ty xy? Já mám jeden. Jeden, mám taky jeden. Nejde nic. Tady jsou, ježiši Kriste, a tady co budu dělat nějaký park, že tady dělám obskoky a tady jsou normálně schody. Nejde nic prostě. Čekáš, pak někdo půjdete s klíčem zpátky, housali pojď třeba zpátky, je tady, je pak to, jak tam musí stát dva lidi. Jo, jo, no, vím, co myslíš. Hořím. Dobrý. Mocuky, pojď tady, pojď. Jdu. Já jste tam spolu?
Yep. Tady je to pro dva lidi. Tam. Jo, tady asi už nic není. Já jsem tady klíč, on není tady. Ne, nevybral. Dobrý, tak já ho jdu dát asi do dveří, či kde je tam. Já jdu do zelenýho. Co jsme ještě neprošli? Já jsem teda nebyl v zeleným ještě, takže. A červený s křížem byl už, viď, někdo? Myslím si, že tam jsem teď, ale nejsem si tím úplně jistý. A modrý s kolečkem byl někdo? Modrý jsem byl já. Ale nehoří. Tam jenom nějaká tajná místnost, která potřebuje nějaký páky a to jsem neodevřel. No, tak mám tam další bude klíč, mám ale další tam klíč. Bude podle mě taky klíč. S těma pákama, tak já jdu na ty páky, já to jdu zkusit proklikávat. Co je tamhle? Zkoušeli jste tady někdo vyskákat nahoru? Já mám lutu. Našel jsem takovou tu voltu na každém patře, která potřebuje klíč. Našel jsem další klíč, ale musím se k němu dostat v tom zeleném. To je takový ten šílený parkour, my jsme to dělali zlodým jednou, to bylo úplně hrozný. Myslíš takový ten double parkour? Jo, k tomu se bejt dva lidi, no. Ježiši Kriste, to je šílenost. Chcem to zkoušet? Možná ani nemusíme. Aby spíš našel. Takže tady ten klíč, jo, ale... Jo. Já jsem v červeném s křížem, jak jsem říkal, ano, teď jsem si to kontroloval. Nesu jeden klíč, já ho tam rovnou upnu. Ty páky. Yes. A když tak jeden klíč mám ještě, takže jakoby teoreticky můžem jít dál. Já bych šel dál a vrátil se potom k tomu parkouru. No mě tady chybí ještě jedna páka, tam podle mě bude klíč, ale. Jo, a která barva? Modrá s kolečkem. Modrá s kolečkem, no. Já bych šel na ten další už. Já bych šel taky, actually. Okay. Já jsem počkej, já ji mám, mami. Máš ji? Jo, ber ty coiny, já se vracím za X-em. Mám tady dropnul nějaký věci, břichám hodně. Yes, mám ještě 5 minut, to je docela málo. Díky, něco si vezmu. Dal jsem si část. Ale? Tak jdeme, pojďte. OK. Jo. Ty boj. To jde vsát? Tak tam nepiš. A skákej. Ty byl mega zombie. Mám mi doskákané, teď ten druhý to musí doskákat, ať se to otevře. Na prdele, teda, sakra. Jako já klidně půjdu skákat, jak chceš, já ti tady musím držet ten pressure plate, protože nevím. Kamu. Já, dobrý, možná běž. To nedám, no. Zkuste to rychle. Jest, běžím. Dotazky mi jsou těžké, ale potřebujeme ten volt. Kam teď? Jo, tamhle. Tam. Držím. Je to tady. Já taky. Je to dobře, ne? Jo. OK. Kolik teď potřebujeme Minecraftu? Tak, potřebujeme pomoc chatu. Já to nevím. Kolik je rud v Minecraftu? Já nevím, počkej. Tak čili, kolik je dřevo v Minecraftu? To je maximální... Ty vole. Mějte ještě otázky. A já jdu googlit. ChatGPT, počkej. Kolik je root? How many types of wood in Minecraft did not 24? 10. Počkej, to tady není, ne? To tady není, no. Takže 8 možná bude. No, maximální piercing je 4, mám to. Kolik shardů se skrývá v bloku? Asi 9, ne? To tady není, počkej. Jo, 9. No tak to tam, počkej. Tam není ani tady možnost. Root Minecraftu. Máš iron, diamond, když jak se to jmenuje, copper? 8 myslím, že jich bude. No jakože víc než 8. No ono možná, že to má být jakoby součet toho. Takže 8 a 2. Kdo 8? No jakože jich je víc, že? To je pravda, no. Nevečka, já jsem debil. Osm. Ty vole, tohle je v pytli. Jaké jsou ty shardy, já jsem to nepochopil. To budou buď 4, anebo 9, že jo? Nebo nevím. Čede, ale vy jste úplně k ničemu, musíte nám radit. Dřef je 10. Dřef je 10 mi to píše. No mám jaký. Ale... Takže já jsem dal 8 a 2, že? Jo. Můžeme zkusit ještě 6 dát dřev.
No, že odevřel to tady tyhle ty místnosti, že? Tomu vod. Pěstník je čtyřka. Kolik je šardů bloku 4, kolik je 3, kolik je typu, což odvědělám toto prostě. Zkustavače, oni třeba nepočají nether dřeva, takže to bude 7. Zkuste kombinovat. Rudu Minecraftu, což jenom 7. Ano. Come on. Nechci se radši vrátit. 6 druhů dřeva. 6? Jo, zkuste rád 6 druhů dřeva. Nic. Tady to, že nejvyplně je ten, jo je. A tam je co? Je víc, ale. No taky si myslím. Hele, nechceme jít radši tohle, radši dělat další ty minisavy na těch patrách. Tohle si nemyslím, že má cenu úplně. Jo. Já si myslím, že to má smysl, pojďme radši jinam. Já bych se vrátil. Nevím, hoši. Patík si mi, aspoň seženeme coiny na začátku toho parkouru. Kde ten parkour pro dva? V zeleném myslím, že byl. Zeleným, ok, tak pojďme tam. Nestihneme asi klíč, ale zkusme aspoň doskákat. No ne, to za 17 vteřin, takže to je jedno už. A no, možná ty coiny ještě rychle. Pojď. Já tam jdu s váma, když tak. Tak já tam půjdu, tak pak až tam přijdeš, tak... Jo, skočí na modrý. Modrý pryč, modrý. Tak, modrý. Máš coiny? Ne, jsem byl pozdě. Devátí. Ale ne o moc. Devátí, let's go. Já jsem pátej! Já bych šel dozadu, k té hoře, na těch, u té hory bývá. No, já bych šel na meď, tady myslím Grayspire, stejně chvilku. Jdeme na meď, jo. Nemám nic. Tak zdráme. Tím směrem, kterým, od kterého jsme běželi. Ale víc zaprava, musíme. Jo, vidím, tam je tým. Já jsem opravdu na často ani jsem nedostal, z toho máte věci. Nemám nic. Funguje. Vedle nás jsou žlutý hned vlevo. Musíme víc doprava, no. K tomu stromu. Já nemám jako vůbec nic, hoši. Žlutý nedostáváme, ano, zkus si to vidí taky. Taky jsem vzal bednu a nemám nic, jo. No. Jo, my nic nemáme, no. Jsem si říkal právě, protože jinak bychom ty včelky mohli jít vypnout rovnou. Dole je čestné, já to otestuju. No nedalo mě to taky nic. Jo, já se tam budu testovat, kdyby náhodou to zapli teďka, tak ať. Tam máme tu čestu. No, když tak znova. No. Tak znova, já bych dal stejnou taky pozor na to. Chcete hantit? Jo takhle, no jako... Možná ani nemusíme, protože tam takových lidí, že to nemá cenu. Já bych se nechci jenom klikat, tak to je takový hodně random. Za nás. Tam byla ta loďka, kousek, můžeme jít do té loďky teoreticky. No, uvidíme, kde se spawneme. Uvidíme, kde se spawneme. Můžeme jít dál, možná. No tam je rozumálo času, ale... Tam je strom a zatím stromem je rovnou česta, takže tu bereme a šel bych tam, jak jsme byli, protože tam už cuky našel čestu, já už jsem tam viděl čestu a bylo tam to, jako bylo to bohaté. No ono, hlavně se můžeme spawnout ale úplně jinde, víš, jakože na druhé straně třeba. Já myslím, že ono je dané, kdysi jaký tým spawne. Okej. Okay. Vy to máte jinak na tryhardený. Můj kamarád to má na tryhardené a ten mi to řekl. To jiné řek, no. Takže... On je šílenec on tohle, on třeba na to, aby vyhrál minule, tak na Dungeon Tower strávil 3 hodiny se učením těch taktik, jak to vypadá přesně ty puzzly. A vyhrál. Nečekaně. Jo. Ha. O můj bože. Tak. OK, ne, spawnujeme se. Ne, počkej. To uvidíme, kde se spawnujeme. Spawn ještě. Podle toho se tutoriál otočíme. Yes. Je tutoriál, jo. Podle toho se otočíme, no. OK, jdeme na to. No, pirátská koruna. Ježiši. No to je ta loďka, myslím, že. Nebo teoreticky můžeme jít třeba jakoby jinam na tom ostrovu, že je docela široký, takže můžeme jít třeba jakoby na west. Hle, já bych chtěl... No, já bych šel na west, jdem na west. Jdem na west? Já se tady zvuču stromem, jdu za tady tím stromem, jo? Jo, jdu.
Tam běží růžový jabko. Nebo kdo to je? No tak ne, tak růžový. Tam běží, tam já vyšel reálně tam, kde jsme byli, on tam běží Tendis, Xerone, to nechceme. A do té loďky aspoň. Yes, yes, yes. Jdem tu loďku okay. A půjdem za ní, my jdem rovnou za ní, můžeme plavat. Jo, okay, tak já no, takže jsem to našel teda. Já jsem tam měl předtím bednu, tady je bedna jedna. Já jsem vybral bednu a bednu. Dostal jsem z toho tři jabka a XP lahvičky. Tak jdeme toho lesa, tady myslím, že ještě občas budou něco. Tady musí být časty, rozhodně. Tady jedna. Tady čestá. Máte... Pořád nemám zbraň, ale mám speed potion házecí. Ten je no, docela OP, si myslím. Do té kevky nevím, jestli bych tady chodil. Taky bylo, tady taky předtím bylo, jo, tady je bedna. Jo, v takým věsou, já tam skočím, jo? Mám tam jít? No, no. Jak moc je věc? Ah, už jsem. Já jsem skočil. Tady, tady jsou dvě česty, já si je vezmu, to musím si vzít. Vidím další, vidím další. Tady předtím taky byla česta u toho stromu. Tak můžeme to tady vybrat. Já dostám samé golden boty. Já už našel tady chestplate, tyho se chceš chestplate. Jo, já si vezmu si chestplate, nemáte víc zbraní, já třeba zbraň nemám. Já mám jeden meč, no navíc. A jo, to si ty, já mám poison. Teď jsem se od vás trošku zvrhnul, ale tady u té hory, je dost těch. Já už to tady lutím. Jak si nechceš poison? Ne. Jo, já trefil. Jako na sobě, tak já se nechci, takže. Jo, jo. Mám když tak speedku, kdybychom chtěli, jakože potom trošku zda PvPčkovat. Mám gold kalhoty. OK, navíc, nebo jen? Já mám dropky pod myši. Navíc, tak to bylo fajn. No. Já nemám totiž žádné. Já jsem štej, ty vole, už jsem chtěl utočit. Ne. Borce, musíte mě takhle supportit, já nemám, já jsem chudý. Počkej, tak pojď, já ti hodím jedny goldgatě. Yes. A stonovej meč, jestli chci. Jo, tady už mám, ale vezmu si ho, díky. Co mám do druhé ruky, borci, budu double handed. Pojďme to tady tamhle nahoře, vidíš? Zase, na té hoře. Jo, kdybyste chtěli, mám jeden diamant. Když seženete styku a další diamant, můžeš si někdo vyčít. Já mám styk. Ještě zkusím. Vidím, že jsme na pláži. Jo, já půjdu s Xem asi. Na té hoře snad přežiješ. Já jsem si hodil healku, mám dva irony, no. OK, to je iron sword je taky fajn. Máme dva styky. Tam z druhé strany té hory bylo to, tyjo, tady je crafting, tak já udělám jeden iron mesh. Počkej na co kyho, abych nešel dál lutit někam asi. Já jsem tady mrknul takhle. Ok, můžeme se mrkat tady vedle, kousek. Jako nikdo neumřel skoro ještě. No to je trochu jako nepříjemné, protože je tady pořád moc nepřátel, které můžeš potkat. Dobrý, mám iron mesh. Kde jste vy na té pláži? Vy jste na pláži někde vzadu? Jo, já jdu k těm craftingům, já vím, kde jsou ty craftingy, takže jdu k ním. Jo, tamhle vidím. Jo, vidím tě. Jak takhle obešel ten ostrov. Okay. To můžem, no. Jak ho se přišel, tak tam. Jo, jak jsem šel já? Jo, tady. Jo, tady doprava. Tady doprava? Ok, jdeme. Tamhle na té lodi by mohla být ta koruna. Když uvidíme porce a budeme chtít fightit, tak když tak mám tu speedku, že bychom si to hodili. Yes. Ok, tady se dá fightit do prase, já si to zabiju z toho. Tým. Vím, co to je? Tady se fightí, jak to šel vyklínat. Můžem. Chceš tu speedku? Jo, hodí. Když se zastavíš, hodím tě svítku. Možná spíš ne. Ne. Ne, srvá Pryč, kašlete to. Ten moment překvapení byl moc. Oni jsou ve dvou. Dobrý, zahnali jsme. Ne, já bych je nechal. Nech je. Pojďme toho keku sehnat. Sivaka umřela jen tak na sebe sama. Jda. Dobrý, aspoň, že už nehraje ta písnička. Oni si nás furt hlídají zprava, jo? Bacha na to, oni nás vypadají. Tenko umřel, už jsou fakt jenom dva. A nechceme je vyfajtit, když jsou dva? Ano, to tím nechal. Oni jsou silní. No i když teď moc ne zase. No, to tím nechal. Okej, Xy. Jak pravíš, nechám to na tobě. Počkej, nemůžu tady někdo. Tak je kva. Hej. To zabijeme. A tady někdo další. U loďky někdo další. Bych přeplul. Jo, určitě. Tady jsou růžový znaky. To jsou růžový, tak to rozhodně nechceme fightit. Tak to pojďme. No, nás border úplně nedává na vybranou. Pojďte na střed směr. Oni nás hlídají prostě. Oni nás hlídají, ale má luk. Dobrý, vypadá to, že běží i nám. Vedle nás jsou zelený ještě, bacha, za náma. Pojďme tady. Doleva, to se fightí 1v1. Mám jednoho. Paráda. Patlak se, nice. Yes, dobře. Záda. Za tebou. Nice. Dobrý, stavuje, zůstaň. Dojezme se, pojďme full. Ten luk a šípy, paráda. Já mám luk, ale nemám šípy asi. Mám luk a šípy. No tak můžeš v klidu dobrý. Tady je iron match. Mám. Já mám nice. Taky.
Tam nedáš, když tak. Jo, to je poprvé, co jsem v tomhle... Jsem se fightil, jsem hodně velký. Jsem potřeboval ten kill. Oni jsou taky ve třech, jo, tejty. Jsou taky ve třech. Jakary ho? To musíme zabít. Dobrý, mám damage, hoši. Hustý. Dobrý. Trfil jsem jednoho. Pozor, Jakary za náma Jakary. Sakra, on mi dal slow, hoši. Máš ještě heal? Mám právě. Já mám ten poison. Jde po mně. Tak já jsem to hodil sám sobě, já jsem idiot. No i mě, nevadí. Jsi pro na nás. A co debil, no nejde nic, vrci. Tak to jsem trouhnul. Kolku nechceme do nich jít, jo? Než se dohýlám z toho poisonu. Koho chceme fokusovat? To asi určí Xeron, to já si myslím. Ten jde se asi, ale to by, no, to je prostě dobrý tým hodně, tady, takže to je celkem jedno. Jakary mě zabil. Já jsem down. Dobře, zabil si jednoho. Ne, nevadí. Nevadí, ale pěkně. Dobře. Pěkně. Jenom jsem zvlášť se sebou. Druhý místo. Máme z toho aspoň jeden kill. Druhý místo. My jsme druzí. Borci, yes. Hezký druhý místo, pánové. Pánové, my si jdeme provin. Xenon třetí místo, nádhera. Myslím si, že já jsem třeba pátej s Cukim, protože jsme bodově na tom podobně. My jsme druzí celkově, borci. To je dobrý. Yes, a pak že motýlce neprodou pravit. Z devátého místa na druhý to není úplně nejhorší. Yes. No je maličká. No právě. Ona je větší, ale ty nevidíš ty strany. Stejně jsou takový vejškový rozdíly. A jo, pravda. Ono to je... Jož tam bylo hodně těch plošin takových, že? Tady tolik není. Já si myslím, že tady ta mapa bude jako těžší na zahrání než tohle. Pokud ti raketomet nejde, tak ho vyhoď z inventáře. No jako na Huntera to bude jednodušší, si myslím. Vidíš, tady je docela. A už je větší. A dost. Ty kokos. Já nikoho nestihnu asi. Pojď, co tě věřím. Já nedoženu. Pojď. Kámo, jak mi tady utíkaj. Pojď zpátky. Máš, jsem dál. Já prostě mě štve, že nevidím toho, kdo tu bombu má. Prostě nevidím ho. Nevím. Já jsem zhodil borce, co tady bylo. Dobrý. Tak jsem tam. Nice. Já mají Jakary, Fatlax, Kekva a Zitisk. Já vidím za sebe. Kámo, já jsem hodil double jump s tím raketometem. Kámo, on skočil prostě tady k tomu, ne? Kurva, sakra, kámo, mi to dal Galactus hnedka na poslední vteřinu, to bylo hodně špatné, to bylo hodně špatné. On tady skočil mimo mapu, bych chtěl říct, borec. Fakt? Skočil na ty tribuny, že jo, jakoby? Jo, já jsem byl taky, no. Aha, takže tam se může, jo. Okay. No jako, nevím, no, to jo. Jo, vypadá to, že jo, jsou tam tři lidi. Kámo, já to trouvuju hrozným způsobem. Nejde nic. Vypadl jsem, borci. Jako oni se snaží dostat úplně na střechu tady. To je docela dobrý úplně nápad. Úplně nahoře, kámo. My jsme úplně nahoře, no. Ty vole, jak to tam. Já jsem tam přiště zkusit. No, já jsem se snažil vůbec někam doskočit, takže... Já vidím způsob, jak tam se tam jde dostat. Já to vidím. Jo, ty musíš tamhle potom na ty ploty. Ono ten způsob není těžký. Ne. Jo. Ale ono tě to stejně pak jako portne, no, ale...
Nevadí, tohle má dvě kola, já musím jako, já myslím, že jsme tam nebyli zase tak špatně. Já jsem byl úplně v hajzlu, to hned první kolo aspoň mě chytli. Jako v lepší půlce. Já nevím, jestli mě ten chat jako rozbil, že nikdo nepíše, nebo jsou všichni tak zožraný. Brce nejlepší, jak je ta žlutá část, protože se oddělená, že tam nesmíš a přes ty tribuny. Ahoj, máš super Fivem server a chcel som si koupit VIP, ale nejde mi zaplatit cestebex a chcel som sa spýtať, či by som ti to nemohol poslať na Twitch v podobe dona. Hele Martine, to bohužel nejde, protože peníze ze serveru jdou zpátky do serveru. Jo, a kdybys mi to dal v podobě dona, tak je to v pytli, chápeš. Ale díky moc za 50 korunek, děkuju moc. Ale to když tak nějak vymyslíme, když tak nějak dohodneme s A týmem a tak a vymyslíme to. Nelíbí se mi, že vysoko umístění jako jsou hodně papoušci tady, když se podíváte, dva ještě žijou. To je množen docela bodů. No tohle nám moc nevyšlo. Nevyšlo. A tak je to třetí minihra, takže. Jo. Hlavně máte ještě druhé kolo, že obrce, že to není hotové. Ale díky moc. My to RPčko zkoušíme ještě vylepšit, tak uvidíme, jak to nakonec dopadne, ale... Tak on ještě žije Rizrik. No to já jsem padnul hned na startu, aby se neřeklo. Já jsem se pokusil potahat, ale moc mi to nešlo. A už tady dává neviditelnou stěnu, už to vidím. Už to tady staví, myslím, že teď už se nedostanete na tu. OK, to je dobře. Už to tady zastavuje totiž. To je dobře. Já si myslím, že je to lepší. A to je vždycky, to musíš všechno dělat blbůzdorný prostě. Jo, protože lidi jsou hloupí. Třeba. No, já taky. Fakt? Já jsem dva. Tak to jo. Rizik. Taky jsem si všiml, no. Ať to nedostanu na začátku, protože jsem strašně špatný v předávání bomby. Já právě taky. A nechápu, prostě, proč si to nechápu, já řeknu, že jsem špatný, jak mi to nedávají, on mi to stejně dají. Dobrý. Kristova noho. Jo. To má jak tady bombu. Dej mi bombu takhle, ne. Já jsem strašně špatný, dlouho raketometu, já mám Fatlax, bombu. Fatlax, dobrý, Fatlax má bombu. On mi vrátí. To protože on nesfunguje. Kámo, já to je. Utekl jsem si na poslední chvíli. Kámo, tyto poplatky se nepečou, to je taková kravina. Jako... Nejde nic, tady tam jinak prostě nejde. Nic si ještě to můžeš zkusit odhát. Je to na tobě, no. Já jsem dal prostě bombu Fatlaxovi a instantně se otočil a dal mi zpátky, no. Mě bys mě dal bombu před koncem. Já nevím, jestli to jde právě hnedka. Nejde to hnedka, právě že nejde. Že jo. To je ten nejhorší problém. No dal mi hrozně jakoby, no hrozně brzo, když to řeknu blbě. Jo, já chápu. A ono to pak instantně skončilo, takže. Jixi, ty jsi na té tribuně. Ano. Yes. Tady Kasper, tam nejdu. Nechoď tam, oni se tam fajtí. Yes. Jixi, ty jsi genius. Mně prostě s tím nejde skákat, já to prostě neumím. Kam to lítá. To je jako většina lidí na tribuně, bych chtěl říct. Jo, máte zase i skůcu, to je docela nepříjemné, tam bude... No najde, já se nemůžu podívat. A do hajzu. Já se dělám za tebe, kdyby měl bombu. A máš jít. Aha. Jo, to bylo nepříjemné, co? Se odpál a dej mu jí. Nice. Yes, dobře. Jde za tebou. Bacha, střelí se. To nestíhá? Ne! Kámo, to byl takový outplay, nevyšlo to do prdele. Škoda. To když jsem možná jenom vyšel rovně. Já jsem to špatně vypočítal, kámo, kdybych to udělal později, tak by to vyšlo. Jo, to chápu. Aj. Nevadí. Tahle nebyla naše minihra. Ne, máme aspoň 1000 šárdů, no, já mám nulu. Fakt? Jako v tvoje šárdy máš nula. Yes.
Tak to je GG. Ty mám X to má docela dost, já mám jenom 300. Já mám 700. Já jsem vůbec jako, já jsem vždycky vypad první kolo. Ale je dobře, jsme to tím pádem dali dřív, aspoň tohle, aspoň potom to bude lepší. No uvidíme ten parkour, no doufám, že tam jsou taky nějaký jaloví hráči. No právě že nejsou. Ten parkour bude, parkour už si myslím, hodně že hodně špatný. Bude hrát pro ty, hodně bude hrát pro kraby, protože tam je farmans, ten parkourista si myslím, co říkal ten Nis. Tak to tady, že jo? Jo jo, a jak tady, jo. On mu tam nevyskočí nahoru. No. Já jsem vypadl na to, že nemám skill pořád s tím raketometem. Jo jo jo, nějak tak no. Ty tady všichni skáčou jak splašený. Jo, prostě to jsou, jsou ti tady hardeři. Mě spíš štve, že někdy mě to odrazí a někdy jako skoro vůbec no. Zase on to vyhrál ten stejný dvakrát. No tak ty budou mít bodu jak hodně. No to teda. Teď jsem vám to posral, hoši, jo. Jsme desátí! Ale to je kvůli mě. Jo! Jo! Varci, je to tam! Vlastně. Je to tam! Jakoby typci dali, no. No, jsme na osmi, kámo, my tady lítáme. To by tady vzal osm, kámo, co jste řekli. Počkej, bojovníka. Já jsem z bojovníka, já jsem z bojovníka. Healer, skokan, mám... Vezmeš si archera nebo... Jo, beru archera, beru archera. Já jsem zmu healera. Hol, co chceš běhat s tou bombou? Můžu, mám si skokan nebo healera. Vem si bombu, jsi tam běž soknout. Mám to, já jsem si dal healera, když já potom předělám na skokan. No, však to je lepší, mě nepřijde vždycky lepší na bombu. Tady není luk už. Je, bacha běží s bombou jeden. Má ho jenom jeden. Tyjo, já se vám snažím pomoct dozad, jo, ale... Hm? Mě prostě zabili, mě to až vymazalo. Já to nestihnu jakoby. Ty vole, kámo, to mám moc dobrý. To bylo testovací, já jsem vůbec nevěděl, co se bedí. To bylo testovací, ano. To bylo testovací. Můžete mi vysvětlit, jak funguje tohle PvPčko, bo on je ode mě kilometr, trefí mě. Já jsem od něj metr a netrefím ho. Jo. Já fakt tohle PvPčko nechápu. Zlatý, když se klikalo, fakt. A když tak Luky napíš ještě, co jsi posílal, já jsem to podívám teďka. To, no prostě, jak se, jak bys vysvětlil PvPčko? Ty co? Jak bych ho vysvětlil? No, jak bys ho vysvětlil, pojď na to, ty jsi tady ten lepší PvP hráč. Blázní hodně. Myslím, on se hraje hodně podobně jak to starý, jenom prostě je to pomalejší. Nemůžeš klikat, no. Já jsem zmu healera, tak ho jsem z toho. Tak já vemu bojovníka, no, ne? Já beru tak bojovníka. Pečem na archera. Ty co? Já vezmu archera, ne? No jo jo, tak jo. A pojďte jenom je tam v líku. No nemůžu, já jsem si vzal skokana. Tak máme jeden round bez luku asi. To nevadí. Nevadí. Pojďme všichni jakoby pospolu. Tohle nejsilnější tým. Už mě kropí. Tak jsem down. To rushl, GG. Dobře. Nice. Teď jsem bublej. Za sebou. Za tebou, pořád, oba dva. No, tady nejde nic. Nevadí. GG. Jo tak, máte si ty slavíš na rozdíl, tak to tak proto je hej CLC, okej. Okay. Kopitelná. Tak všechno nejlepší. Tak teď pojďme zahrát, jako já mám zas nula shardů, ty vole. Já taky. Já jsem zvyklý, já jsem měl minule nula shardů, já jsem si musel minule zabít celý tým sám, aby jsme měli shardy, takže... Chtěl jsem nějak potahat. Já jsem vezmu toho archera, jo, protože já a PvP na blízko nejsme kamarádi, protože mi jsou hity hrozně. Tak, dobrý. Já jsem bombu. A jo, já jsem to. Máš to?
Tak já beru bojovníka bombu a skokana používáme, teda používáme, nepoužíváme. No možná cokoliv, ty jsem Archra spíš, budeš střílat, že to je stejný, ale pak ho se znamenče. No, musíme nastoupit dva naraz, to už si nepřendáme. Odejdi z toho a jdi tam zpátky, nebo funguje to takhle. Ne, to začne. Ne, já mám bombu. Jo, jdu tady. Jdem dolů, jdem dolů, tam je to úplně debilní místo, tam bych nechodil. Pojď zpátky. Koho jsi nahitoval? Zity ho, Zity dostal dva, okay. Dva šoty lukem. Má taky luk, no. Pojďte tady pomalu jakoby to. Dostal znova. Mám si, mám Zity ho. Mirou na bombu. Dej můj. Tak já jsem down, no. Máš ho, máš ho, máš ho. Ty vole, kámo, nebylo tam. Nás na bombu, ne. Jo, to jsou jsem běžel, už jsem to nestihl. Já jsem zkoušel jít bombu, ale nestihl jsem to. Ach, Bojovci mi to troubujeme. Jako tak znova, já se vedu healera, Suky jsem luk a husi se vezmu bojovníka. Tak ne, já jdu na bombu, já jdu na bombu. Jo, jo. Já jsem musel vzít bojovníka, a takže. Půjdem rovnou, nepůjdem tam do toho nízkého toho, tam jdu na prv. Okay. Jo, příště to děláme tak, jak přesně nikdy řekl, teď jsme to trošku nevychytali. OK. Tady. Tady můžeme tudy. No právě tam bych nechodil. Jo, dobrý, střel dobře. Tady je play, play spadnul. Bacha, tam je pod tebou. Jo, jo, vidím. Jdem ho. A pojďte, pojďte se vrátit. Už jde s bombou, jde s bombou, jde s bombou. Place. Place je zabil. Potřebuju help, hoši, bomba. No, jsme byli v nedobré situaci, jakože nás tam zase kropili. No my jsme měli umlátit toho jednoho a běžet hned k té bombě, že jo? Jo, jo. Ono nešlo nic, on jakoby on odběhl a k němu přiběhl hnedka na pomoc. A tam opět stejnější. Vůbec dobře. Tam opět není dobrá. Opět v pohodě, ale. My nejsme dobrý. A tak to je druhá věc. To je druhá věc. Dobrý, já beru bojovníka, hůl jsem healera a to z toho archera. Yes, já beru toho archera. Jo. Musím zkus bombu a já budu prostě se zkoušet nějak zabíjet ty lidi. Okay. Protože... OK, kámo, já... Ty nové kity mě dělají problém. OK, teď to snad půjde. No nechoď, Hose, nechoď tam zase. Jo, sorry, nechodíme tam. Tam je vystřelit ten luk. Dobrý, minul dvakrát už. Máš ty šípy jeho? Mám, na, tady máš jeden. Mám to nejde vyhazovat. Já jsem mysnul. Dobrý, nemá další luk. Už asi pušnout. Tak jdeme, jdeme. Napravo Eban. Nezabil jsem ho, ale skoro mrtvej. Kdo? Brody. Eban tady. No, tak já nevím, který z nich. Já to PvPčko fakt nechápu, hoši, já se omlouvám. Můžeš timovat ty hity hlavně. Já už na to chytám jediný co, tak chytám nervy na to. Jo, jo, to chápu. Musíš timovat ty hity hodně. Mám vzít bombu? No, zkusím vzít toho bojovníka, co ty, jak si myslíš, nebo toho archera. Já můžu vzít healera, můžu vám to házet, klidně vemte normálně toho bojovníka archera. Já beru bojovníka. A jakmile dostřílí, že jo, tak já vás budu healovat instantně. Že prostě tam nalitnem a budu healovat. OK, teď to bylo trošku skill issue, tak uvidíme, jak to dopadne teď. Nechodím tam, jak si neboj se. Oni rushou, oni insta rushou. Jo, už nemáme. Nevadí. Já vůbec nic nestíhám. Na tohle jsem starý, hoši, už. Já jsem dostal na prdel 3 naraz, tady dostanem 0 bodů, borci. Jako jo, no. Vy fakt ale, já nevím, já jsem v tomhle fakt jelovej. Já taky, já taky. Ale možná dobře, že to vybrali dřív. Ach jo. Žádno fakt blbě. Jo, Jixi, bereš bombu? Jo. Já jsem vlezl zase. Bojovníka beru, teda Archera beru, Archera beru. Beru toho healera. Teď to je rozhodující, teď jsou to ty, teď jsou to ty... Ty pandy, jo?
Hudbu pak pošlu. Já jsem možná zkusil na ten luk do druhé ruky, to bude možná chytřejší. Nechoď tam nahoru teda. Jo, neboj se. To na pravo. Tam mohli já to rozkusit plantnout. Jdou po mě, plantuj. Dobrý. No, máme to. Máme já to. Já jsem odhodil týmka ještě, aby tam neskočil. Já jsem yes! Vlci! Když nám jde PvPčko, tak to musíme no, odcát. Tak prostě ty poběžíš a já budu to, že já budu dělat návnadu. Yes! To je taktika. Yes, tohle je dobrý. Vlci máme body. Neskutečné. Je to tak. Mám 120 no, dobrá, body, super. Mám přesně třetinku. 360 bodů je fakt wild. Jo, já myslím, že jsme jedineční. Archera beru a jdeme. Tak dobrý. Skůca. To je skůca, no. Jde s bombou, jde s bombou. Jo, vidím. Ježi, on má no, já jsem zabil, ale já jsem měl vlastně bombu, nevadí. Mě dostal, to je do PvPčkem. Pojď Cuky, yes! Dobře! Jo, to byla jejich bomba. Cuky, ty jsi ho zabil. No to jo, ale... Yes. Druhý to nevadí, ne. máme body. Já to budu pozitivně, máme body, borci. Yes, přesně tak, čete Cuky frajer, přesně tak, zabil. Má první kill, ty vole. Yes, já mám taky jenom jeden, takže myslím, že mám jenom jeden. Jo, mám jenom jeden. Taky. Yeah. Tak tohle se jen pokazit, borci, jo? Když tak holsa, vem tu bombu teďka. Jo. Tohle se jen pokazit, jo? Zkusím dát damage. Ale mě to píše bombu, může mít jen jeden hráč, takže podle mě jsi to vzal ty. Nebo já jsem tam možná v lesči. No, až tam budeš stát, tak si myslím, že to půjde. Jo. Oj, jo. Mám jo, já dobrý. Já jsem mohli dát. Na tu pravou. Oni jsou zalezlí. Už vystřelil tři šípy. Už jdou po mě. Já na sebe bejtím. Arpon zůstanu, no. Ty jo, tak my tady máme docela souboj PvP jakoby. Dobrý. Já chci kill. Mám jo, mě. Máš ho! A máme bombu! Nice. Yes! Všechny tři killy. To je poprvé, co jsme vyhráli, oči. Tak tohle byl jediný tým, jako nejslabší. To byl nejslabší tým. Borci 840 bodů je skvělé. To je super. Možná, že to 9. místo dáme. Myslím si, že Cuky máš už z toho víc bodů než já. 9. místo! Naše oblíbené. To nějak zandat, ale uvidíme, jak to bude. Nevěřím si na to. Byl takový průměrný hráč, si myslím. Tak uvidíme. Tak průměr nám teď stačí, veď, když jsme 8. Jo, tak třeba budeme, hele borci, dáme 7. místo. Jediný, co mě vždycky zkazilo, tak byly obskoky. Jo, obskoky jsou hrozná sveňárna. To mě vadí zvuk těch hráčů. Mě taky. Ty jsem měl předtím problémy s tím začátkem jednou snad. Já jsem checkpoint, jsem spokojený. Jo, až nespal. Ježiš, já jsem tam nedoskočil. Jo, ty s tím mám já taky problém. Já taky ne, borci. Hrozně trubuju. Kámo, dost. Dobrý jsem tam. Dobrý jsem tam. Ty vole, já vypínám stream, kámo, jak se začíná sekat. Já jsem na vrátkách. Kámo, já nevyskočím na ty dvířka. A dost. Oši, kamo, tak teď nevím. Kamo, no. Jak daleko jsou ty checkpointy od sebe? Tam vyloženě ty musíš, ale ne. Já tam nedoskočím prostě, co je? A musíš hlavně s rozběhem, co, čím větší momentum, tím lepší. Ne, prostě, já nedám to, co je po těch vrátkách, to je ten problém. Já nedám ty vrátka.
No nejde nic, no. Tak jdu. Dobrý, pojď. Ne! Fuck. Co je po vrátkách tady, jo, ty... Vokinka. Ne! Do okýnka, já už skáču na po čtvrté. Jsem spadl, no. Já jsem je dal už, mám je. Nice. Já to budu na jistotu. Donate a to já to asi nebudu uspěchat, brz, já to budu čistě na jistotku, ať to yes. Mám. Děkuji, ty vole. Tak teď je hned, to je hned taková lepší nálada, to jako. Ty vole, děkuju. Jsem to stěl. Jsi tady. Kamo, nesnáším, když to je spletité. Ty vole. Tak a ty umírám na dvířka jako. No já tady umírám na to, že nemím kam skákat. Tak ale. Yes. Tam je nejhorší, že já když se dostanu za ty vrátka, tak, nebo teda za ty dvířka tam, co jsou udělaný, tak už je to v pohodě, ale prostě... Ty dvířka mi dělají hrozný nervy. Dobrý. Já to teďka docela dávám. Tady ta mapa, to jsem jak doma už. Je, aspoň něco máš jak doma, ne? Já už jsem u Tridentu. Já už jsem ne, dál, já prostě neskočím ty dveře! S židlem je sila kvůli tomu, tyhle. Já nejsem schopný jumpovat. Tento jumpoval Svarta. Čet, neviňte mě za to, já za to nemůžu. Za to může ta hra počítačová. To byl. Já za to může ta počítačová hra, souhlasím. To jsou jsme logi prostě. Aspoň tady vodost jako jednodušší, no moc teda. Kámo, ale já skáču až moc doleva, sakra. Já chci přeskočit ty vrátka, pak už mi to šlo, ale to je vždycky, teď to mám normálně deprese z toho. Uvěřím. Protože to vím, že je lehký, ale prostě... Prostě se rozběhni a bez hlavy to skoč. No to já dělám, no, jenomže právě já to netrefím, protože... Jo. Mířím až moc šikmo, víš? Rozumím ti, rozumím ti. Ale natrénoval jsem si už ten začátek, no. Jo, jo, fajn, tak to je no. Fajn, to je fajn. Mm. Takový dobrý trénink, ne? Na jo, další cel. Furt dokola skákat jedno a to samý, no. Kolik máte shardů z tejto? 720. Neptej se. A do prdele už, ale! Teď už to za chvilku začnu mlátit do věcí, hoši. Kamo, ne, tady ta elitra. What? Mě bugluje elitra. Dobrý už. Jo, tady ta místnost, to byl můj hlavní nepřítel. Koukám, že furt bude. Já už nevím, já prostě na to nemám. Vole. Já jsem jediný už, kdo tady je, kdyby vás to zajímalo jenom. Nevadí. Já ti věřím pořád. Já už jsem na to starý, vole, tady na ty věci. To je pro mladý a divoký, co se ještě umějí hejbat. No ty klouby už pak, už to není ono. Je to tak, už člověk nestíhá. No já to elitru nedávám. Víš co je nejhorší, oh. Že tohle je prostě jediná věc, která mi nejde. A oni tady, prostě to je zrovna jedna z věcí, kterou tady nechají. Jediný tady ty otvory skurvený, vyjebaný. Ty blbý. Tak. Tak a dostalec, to je furt. No už to brzy dokončil, no, mně je zle. Jakou místnost myslíš, takovou tu s těma měnicema se blokama? Mám to! Pičovina. Pra. Kamo a dost. Si prdele už fakt.
Taky máme to podobně. Dobrá, já mám tu místnost, jakž takž. Tomu! Dík si, ta místnost je cancer, hroznej. Ano, pak počkáš na ty honey bloky. Já fakt nevím, vole. Já nevím, kam mám jít tady, jakoby, ale... Dobrý. Asi to nějak najdu. To je to zmatený, o čem jsi mluvil, ne? Jo, tady splatit. Šipka. Dobrý, jdu tam. Dal? Nice. Paráda. I ty mám jezdící dřevo. No a najednou už stavuju. No už jsem u tridentu. Paráda. Vůli potržítkovo le 1717, just subscribe for 18. Já jsem ti říkal, že mi stačí zdravím, na to zhledat. Jo. Vůli, díky moc za resub, děkuji. Já vůbec nedávám tady tu místnost, Xy, sorry. Kam se skáče tady, jo? Tamhle další bazén asi, že? Jo, vždycky bazén. Jo, vidím. Tamhle vodopád. Já tady boju s těma blokama. A tady boju s tou místností zadrbanou. Nejsou ty hany bloky už konec náhodou, skoro? Ne. Právě, že to pak pokračuje. Tam je takový ten hrozný jump. Aha. Dobrý, tak já jdu. Takže dvě minuty. Ale ono se to tady buglo, ale. Počkej. Jo, buglo, jdeš tak z Emerald, ty se ti to bugne, Emerald. No, je to buglý prostě, ty hany bloky. Hany bloky. To já to tady nemůžu přeskočit. A jo, tam byly. Jako já to nemůžu předjumpovat, já nemám šanci, hoši. To tady jsem asi jako... Napiš to, když tak do chatu, ať to... Já jsem to napsal. Ty vole, já už jsem byl zkratán. Ne, nemůžu poslat chat message. Ale je to tady prostě buglí, no. Teď s tím jako nic neudělám. Tohle ty hany bloky nejdou. Je to bugle. Jak si, jak děláš ty hany bloky na, jako ty úplně první? No dá se, jako nevím, jak bych ti to popsal teďka úplně. Já tady mám takový ty, co odráží, že jo, ono se to tady prostě nabugovalo a já jako nemůžu nic. Já mám je. A do chatu psát nemůžu, no. Tak škoda, no, hoši, sorry. Pohodě, já tomu naprosto rozumím. Kočere, co ty chcete dělat? Co ty můžu jako udělat, vole? No nic, já mám prostě jednu celou tu řadu, zadělanou těma, že jo. A znaš plafík, brce, jak říká Xeron. Tak. No, tento má taky buglí, žlutej. Žlutej je tady se mnou a nemůže taky nic. Si tady můžeme skákat tam a zpátky. Já už jsem v cílový rovince, takže to možná dám. Když 49 sekund, nevím. Já jsem taky v cílové rovince. Jo, já bych se tam rád dostal, ale... Už jsem spát? Tak jo, no. Kamo, ne, já jsem taky spát. Tam se to prostě stakuje, víš, na sebe. No hele. Mám to! Mám to! Paráda, housa, paráda. Haló. Spaně do Toma. Jo, mě portnul za ně, děkuju. U nás portnul za to. Děkujem. Podle mě by vám měl dát checkpoint navíc, borci. Dal, on nás movnul. Yes. On nás o to movnul, takže teď můžeme skákat zas. No, ale. Man. Ale doskákal jsem málem další, ty kokos. Devátí! To je naše místo, borci. No, já mám jenom 540 čardů. Tohle mě mrdá! Tak, v klidu, cuky, v klidu. Ale borci, pořád jsme osmí. Pořád jsme devátí. Beru to pozitivně. Nejsme poslední. Nejsme poslední. No. Mm-hmm. Tak já beru takový, no jako ty včelky jsou takové. Ano, zatáčím myši, jsem tady si až ke konci, že to tak funguje. Poslední jsou za náma 2000, já bych byl jako poslední devátí, že prostě nechcem být devátí a půjdem challengenu, ať nám zůstane to osmé. Jo, ta hloupá elitra, přesně ta. Modrý kruh, firework level 1, bílý kruh, firework level 2, to se docela vyplatí vědět. No, se znaš nějaký takový chybný, body. Ale jsou body, zadokončíme. Děkuji za další. Hele, hodně štěstí bude potřeba, když jsme, aby jsme se udrželi v tom osmém místě, tak. Hoď paniku.
jsem si sehnal raketku navíc, kdybych potřeboval. Já jsem to teď pokazil. Je, oši, posral jsem to. Co když spadl? Už tady jsem byl minulé, ty vole, ten checkpoint. Uj. Co jsem byl minulé, jsem si vzpomněl teď. Ty kráso, jak se tady mám dostat, když jsem to posral? Tady prostě jeden vynechám, ten kruh nejde nic. Já nechal hodně kruhu. Já jenom dva zatím. Tak se doletět. Ty vlastně. Ne. Já jsem spadl a jdu na nevynechávat, protože náš tým to potřebuje, borci. Týmovýho ducha. Tak, co to prozradilo? Ty já nevím, jak si nevím. Vůbec netuším. Abych ti řekl pravdu. Vůbec netuším, co nás prozradilo. Ten... Jak to, že jsem nedostal... Já jsem nedostal raketku. Tak to je podvod. Klamali nás. Jak se spomenu na tom? Na checkpointu tady už vím. Ta... Jo. Ta letra je vodu lepší než ta minulá, teda tam jsem měl problém. Já to teda nechci zakřiknout, protože... Zase jsem nedostal. To je bouračka. Hej, svině! Počkej, dobrý, jen to. Máme checkpoint. Let's go. Já to hrozně kazím. Já taky. Tady u modrý to hrozně kazím. Já to kazím u checkpointu, já jsem se proto zpátky na checkpoint a... Tak já to různě. A jakoby skillišu, borci. OK, dá se teďka líp. A ještě jsem vzal něco, co jsem předtím nevzal. Paráda. Paráda, už jsem zase na koni. Na epickém koni? Ale na tom ne, ten se nás vykašlal. Kámo, já vždycky tady narazím. Já to dostal dvakrát? OK. Dobře. Cíl! To šlo pěkně. To se mi líbilo, tohle. Krát jsem teda nevzal úplně všechny, no. Já se teď vždycky zaseknu o ten jeden kruh. Ne, budu ho misovat prostě, peču na něj. Když to už mi asi ani nepomůže, že? Nevím. Jako zkusit to může, aspoň vem další kruhy. Hele, nemusíš to dokončit, já jsem to taky nedokončil třeba. Já mám jenom 76 shardů, hoši, to jako sorry. Já mám 252. No, to já jsem úplně jalovej. Ojtece! Ojte co, no, co tohle mi nejde třeba, tohle nenávidím. A co to je? Já to mám rád, ale doufám, že to posledu, aby to bylo tady máš ten jeden look, ten one shot look a meč. Když trefíš lukem, dostaneš další šíp a zabiješ toho oponenta i hned. Když netrefíš, tak musíš jít fightit. Tak jsem byl hodně rychle vyplay. Už jsme spolu, pojď do play. Dobrý, zapas jsem Daryla. GG, respawn. Dva, jedna. Kama. Ebon je za náma. A mi to spawnil jde na kopce no, až, bo. Tyhle minihry nevěděli, že jsem hrozně špatný s lukem asi. Nejde nic. Kama, fyzika zase. Luková. Kamo, Ebon se spawne prostě vedle mě. To je bordel. Je, to jsi ty. Já se já jsem taky po tobě vystřelil. Jdeme šikanovat spolu. No. Mám za tebou. Tak jsem mrtvej. Teda Kary mě zabil, nejde nic. Kámo, ne! On tam jeden stojí pod tím a jenom spawn killuje. Jo. Ty vole kamel, já nevidím, že natahuju ten luk a nic, to je. Trevo! Ježiš, já doufal, že ho zbiješ. To dáš, dobře. Já střel po tobě, už se nevadí. Pohodě. Au, dostal jsem luk. Já jsem dostal lukem od Kekvy. Oni jsou spolu. Vidíš, dostal jsem. Jsem stál vypínačku docela. Já většinou, když namířím tím lukem, tak dostanu záda. Sakra. Ty byla kámo, jsem hodně rychle zmizel. GG, já taky.
Borci se umí s lukem, tak mají hroznou výhodu, protože asi neumí. Kámo, tak to byla zrada. To je zrada. Kámo, jsem dostal spawn kill prostě. Jo. Oni tam stojí. Tak teď jsem dostal. Prostě záda. Zase. Oh, to je normálně deathmatch. CSko. Kámo, matál. Kámo, já dostávám prostě dozad tady, nesnažím do minihru. Aj miluju, ale... To se mi nedaří. Vážně? Kámo, dost, ale... Mě prostě ničí... Já se si furt nezvyk na tu novou fyziku těch luků. To je debilita. To jsem zabil ebana. Kámo, a dost už. Ty vole, prostě vždycky. Vážně? GG, dokud je kvap, pvpčku. 24 kill jsem byl skoro v topce, ty vole. Hustý. Já jsem měl 14 kill. Jo, teď jsou barvy, jo, takže jaká barva je, tak na tu stojíme. Jo. Yes. What? To je nevím, co s tím má dělat. Já neblok nemám. What? To je šitka. Hluta. Když tak to hlaste, jo, když si toho všimnete. Jo. Yes, yes. Světa za nám. OK, jo, pár lidí je venku. No, tady všichni dostali pojevno tu zelenou. Magenta. Tohle je magenta, tyhle. Jo, je to magenta, dobrý. To není PvP. Oranžová. Mně se líbí, že rychlost podlahy se zrychlila. To je skvělá věta. To je pěkný. Světla zelená. Šedá. Šedá. No copyright ještě ty vlastně. Kasper skočil prostě dolů. Teda. Čeda. Ty vole, hodně rychle jsem musel najít, bylo hodně zajímavý. Magenta. Fialová. Fialová. To je tmavá. Nemám! Sorry. Jo. Sorry, borci. Magenta. Šedá. Světle zelená. Světle modrá. Ty vole. Tak teď jsem měl hodně velký štěstí. Teď to bylo hodně na mále, jako tyhle, ne, že ne. Magenta. Dobře, borci, pojďte. Světle modrá. Ty kokos, viděl jsi to? Neviděl, ale dobře. Klaček, já jsem měl taky, prasel. Taky jsem měl nabálet. Fialová. Ne! Skoro, Suky, skoro. Tak už jsem dole, kousek, no. Já jsem dělal na X-e. Žlutá, máš to s tebou, dobrý. Fialová, před sebou, jo, dobrý. Nebudu tě radit, budu jenom říkat barvu. Třeba. Oh, dobře ty, dobře, pojď. Oranžová. Oranžová. Ne! Skoro. Jsem si zjumpl, ale málem, no. Ty vole. Nevadí, tohle nebylo tak špatné. Jako já jsem si ten turnaj užil aspoň. To si myslím, že mi nikdo nevezme. Jako já mám teď nakonec 346 shardů, no. Já mám 622. Jík si tak pohle, že jde číslo. 1100. Tak ty vole, vy jste jaký raketáci. No, my jsme jí dva dohromady. To je v piči. Čas jít spát, vole. Já znaš šlofíka. Já znaš šlofíka. Ale pozitivní je, že ti, co byli devátí, umřeli dřív než my. Takže by se to mohli dát, co chceš. Asi místo. To bude. Já si myslím, že budeme osmí, snad.
Minulý to nejsem byl 9, teď budu 8. Jsme deváti, za tady tu minihru. I za tuhle minihru, ale. Yes. Kámo, my jsme byli asi za 3 minihry deváti, ne? A pořád jo, jsme, jo, jo. Jsme deváti. Jsme deváti. Takže jsem 2 turnaje po sobě devátej. Je to tak, prosím, jak držíš prosím. Si bilanci, tak to je dobrý, že? Jo, souhlas, souhlas. Já mám společně. No, já zase nejsem v té topce o 100 bodů asi. Kámo, no reálně o 100. O 105 bodů. Vyhráli to Plameňáci a Pandy. Okay. Ty budou ještě to, že jo? Ty Pandy mě nařekapujou moc. Budou ještě rozstřelči. Já paním, Jakady Maťuš. Pandám, já pandám. Ha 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 ha